Minule jsem vám řekl základní informace o systému zapovězené země a dneska se podíváme, jak si pro tenhle setting vytvořit postavu. Vítejte zpátky u mého kanálu, který teďka nese nový název, RPG Forge. Dneska se podíváme na tvorbu postavy v systému zapovězené země. A začneme hnedka pěkně rychle, a to výběrem rasy, neboli rodu, jak se tomu tady říká. Je tu 8 ras, za které můžete hrát jako postavy. Jsou to lidé, elfové, půlelfové, pak trpaslíci a půlčíci. To je taková ta klasika prakticky každého fantasy herního settingu. Nicméně, pak jsou tu další 3 rasy, které jsou neúplně běžné pro všechny settingy a tady se za ně dá hrát. Jsou to orkové, dále skřeti, a jako třetí jsou tu vlkeni, což jsou humanoidní, psovití, tvorové. Jo? Dejme tomu, dal by si to přirovnat, jako je v Dungeons and Dragons, jsou třeba gnolové. Jo? Tak to jsou sice hyeny, ale tohle jsou prostě psi, humanoidi, jakože vlci. Tohle je 8 základních ras, za které můžete hrát. Každá z těchto ras má nějakou základní schopnost, které se říká rodový talent, a potom vlastně klíčovou vlastnost. Potom je tu typická povolání pro tuhle rasu, i když nemusí být směrodatný, a příklady nějakých jmen. Jo? Což znamená, že je to opravdu malinko. Jo? Není tam obrovský popis nebo nic, prostě přečtete si rasu, zabere vám to takovýhle kus, jenom přečtete to rychle, máte jasně na výběr, dostáváte rodový talent, který si prostě napíšete do deníku, ten umí něco, ten bude potom popsaný dál, co ten talent dělá. Jo? A klíčová vlastnost, která je důležitá pro vaši rasu. A tím to končí prostě. Potom si vyberete povolání, kterých je taky 8. Každé toto povolání má nějakou svou klíčovou vlastnost, která je důležitá pro tohle povolání. Potom má nějaký seznam zdatností, které se může naučit, a dovedností, které se může naučit. A víceméně to je taky všechno. Jo? Je to strašně jednoduchý. Ale pojďme na ty povolání. Máme tu barda, kterého známe z Dungeons and Dragons, což docela koukám, že tu je. V moc pravidlech se bard nevidí, takže za mě super. Je tu bojovník, čaroděj, jezdec, potom je tu taky zloděj samozřejmě, jak jinak. Potom je tu také druid, ten je také velmi klasický. A potom je tu také kupec, což je úplně novinka, to jsem ještě v životě neviděl. A docela mě zajímá, jaký má tyhle ty svoje talenty a co vlastně dokáže tahle ta postava. Jo, už jenom tady z tohle hlediska jde vidět, že ty postavy fakt nejsou jako hrdinové. Jo, protože když máte na výběr povolání kupce, za kterého hrajete jako za dobrodruha, tak prostě to není žádná epická high fantasy. Jo? Jde to prostě už z tohohle toho schématu poznat. Jako poslední je tu povolání lovce, což by mohl být takový hrančář. Jo? Takže 8 povolání, 8 ras. Z tohohle si vyberete, každá má klíčovou vlastnost, každá rasa má klíčovou vlastnost, každý povolání má klíčovou vlastnost. Rasa má rodový talent a každý povolání má seznam dovedností a talentů, které se může učit. Jako další věc, která je uvedená u povolání, tak je, už jsem to zmiňoval v minulém videu, postavy si volí nějakou píchu, což je něco, na co je postava hrdá a pyšná, že je prostě dokázala. Jo? A tuhle tu věc si volí v rámci svého povolání prakticky. Potom je tu temné tajemství, což je zase prakticky opak, je to něco, co postava v minulosti udělala, nebo se něco stalo, nebo je to prostě něco, co nechce zrovna říkat. Jo? Potom je tu také seznam vybavení, které postava dostává do začátku, a vztahy mezi družinou. Jo? Další věc, která se zapisuje do deníku a není vůbec špatná pro nějaký větší roleplay. Co je jako další důležitá věc, kterou si volíte jako postava hnedka na začátku hry, je stáří vaší postavy. Jo? Vzhledem k tomu, že mladší postavy nemají tolik zkušeností, ale jsou silnější, a zase staré postavy už jsou fyzicky slabší, ale mají mnohem víc zkušeností, tak se to v zapovězených zemích bere v úvahu. Což znamená, že když se tvoří postava,
Takže když budete mít mladší postavu, nebudete mít tolik zkušenostních nebo dovednostních bodů na učení zdatnosti a dovedností, ale budete mít více bodů na rozdělování do svých vlastností. Takže vlastně postava bude jakoby fyzicky silnější. Ne jakoby, ale bude fyzicky silnější prostě. Naproti tomu, když si zvolíte starou postavu, tak bude fyzicky slabší, ale zase dostane mnohem více bodů na rozdělování do zdatnosti a dovedností. Takže už tady při tvorbě postavy si můžete zvolit, jestli chcete být fyzicky silnější, anebo zkušenější a umět toho víc. Což je strašně zajímavá mechanika a je to za mě úplně super. Nehledě na to, že už od začátku prostě můžete si zahrát za starou postavu, která toho ví mnohem víc než vaši spolubojovníci. A to je parádní nápad. Je to fakt se mi to líbí tady tohle. Co se týče vlastností postavy, jo, to jsou ty fyzické. Ty jsou jenom 4. Není jich 6, jak je v Dungeons and Dragons. Není jich 5, jak je v Dračím doupěti. Jsou prostě 4. Jo, a to je vlastně síla, což je fyzická zdatnost, síla, odolnost, jo, výdrž a podobně. Pak tu máme obratnost, a to je vlastně, jak je postava rychlá, jak je hebitá a celkově schopná se pohybovat. Jo? Potom tu máme bystrost, což je prakticky inteligence, používá se na kouzlení a podobně. A jako poslední je tu osobnost, což je synonymum k charizmě. Jo? Používá se na přesvědčování, na lhaní a podobně. Jo? Takže pouze 4 vlastnosti a za mě si myslím, že to úplně v pohodě stačí. Jako. Proč ne? Co se týče dovedností, tak dovedností je v zapovězených zemích celkem 16. Jo? Ty se dají vylepšovat od stupně 0 po stupeň 5. Jo? Takže máte vlastně 5 stupňů dovedností, které se můžete naučit. Začíná se na 0, končí na 5C jako na nejvyšším stupni. Co je důležité, tak když se chcete učit dovednosti, tak vždycky platíte víc a víc bodů zkušeností za dovednosti i za zdatnosti, čím větší stupeň dané dovednosti nebo zdatnosti máte. Jo, je to trošku jinak u dovedností, trošku jinak u zdatností, přepočítává se to jinak. Pokud si chcete zvýšit jeden stupeň dovednosti, tak musíte vždycky zaplatit tolik bodů, kolik je ten nový stupeň a vynásobit 5. Takže pokud mám 2 stupně v dovednosti a chci mít 3. stupeň, je to 3. Krát 5 je 15 bodů zkušeností musím zaplatit, abych si mohl o tuhle tu velikost zvednout svou dovednost. Bereme to takhle, že tady se nakupuje všechno přímo za zkušenostní body a nejsou tu žádné úrovně. Což je taky docela hodně zajímavý a myslím si, že to vůbec nenarušuje nějakým způsobem hru. Jo, prostě dostanete zkušenosti, ty si utratíte za nákup věcí a pohoda, hotovo, jedeme dál. Nemusíme řešit žádný nakupování a žádný přechody na další úroveň a podobně. Prostě si to krásně jenom takhle odečtete z těch zkušeností a čau. Jo, nicméně těch zkušeností se nedostává moc za tu hru. Povíme si za chvíličku. O zdatnosti je to teda trošku jinak. Tady vlastně špatně říkám, nejsou to zdatnosti, ale talenty. Jo, talenty. A každá postava má teda rodový talent a potom na výběr z talentů, který vlastně má v rámci povolání. A každý talent má 3 stupně. Tyhle stupně se zvyšují prakticky úplně stejně jako u dovedností, nicméně se to násobí 3. Jo, to je asi tak zásadní rozdíl jediný. Takže víceméně talenty jsou levnější než dovednosti na naučení. Jo? Jednoduchá mechanika, není to nic složitýho. A další věcí, která tu je v rámci hry a dá se používat jako herní mechanika a pomoc nějakému roleplay zároveň pro vaši postavu, je pýcha. Jak už jsem říkal, je to něco, na co je prostě postava hrdá, je na to pyšná, něco, co vykonala, nebo se jí něco povedlo, nebo na nějakou svou vlastnost. Jo? Tak pokaždé ve hře, když je nějaká situace, na kterou si musí házet kostkami a týká se zároveň pýchy postavy, jo? Takže vezmeme si příklad. Postava je skvělý jezdec na koni a je na to pyšná. Nastává situace, kdy je potřeba ověřit dovednost, nebo nějakou situaci při jízdě na koni, jako je třeba závodění na koních, například, jo? Vzhledem k tomu, že se to týká pýchy postavy, tak může jednou za sezení, a pokud se to právě týká situace, která souvisí s pýchou, může si přidat kostku ke tomu hodu navíc,
a zlepšit tak svoje šance. Jo, takže na píchu se přihazuje K12 kostka k běžnému hodu. Takže pokud máte ho třeba 3 šestistěnky, tak si k tomu ještě můžete přidat K12. Nicméně má to taky jednu nevýhodu, a to tu, že pokud neuspějete i s pomocí vaší píchy, tak si tuhle píchu musíte smazat. Protože se vám ta věc nepovede, i když prostě je to vaše přednost, tak máte smůlu. Prostě v tu chvíli vlastně píchu ztrácíte a budete si muset vytvořit nějakou novou. Najít si novou věc, na kterou bude vaše postava hrdá, kterou dokáže. Jako další věc je potom teda temné tajemství. Jak jsem říkal taky, je to něco, co se postavě stalo, na co není hrdá, nebo co nechce, aby vylezlo na povrch. Je to věc, která pomáhá utvářet jakoby charakter té postavy a zároveň pomáhá nějakému tomu roleplay. Jo, protože zároveň je to věc, za kterou se dostávají zkušenosti. Jo, což vlastně, když to teda nebudete hrát, tak budete dostávat méně zkušeností. A když to hrát budete a nějak se to projeví ve hře, tak za to dostáváte více zkušeností. Takže je to takové dvousečné, že sice třeba ta postava to nebude chtít jakoby dávat najevo, ale zároveň to vy jako hráč dávat najevo musíte, abyste za to dostávali ty zkušenostní body. Což je super způsob, jak přinutit hráče, aby víc roleplayovali. A to je zajímavá mechanika a docela se mi to jako líbí. A jako poslední věc jsou tu potom vztahy těch postav mezi sebou. A to si hlavně volíte proto, aby vypravěč věděl, jak kdo ke které postavě přistupuje, mohlo vytvářet nějaký zajímavý střetnutí a nebo vlastně budovat nějakou atmosféru v té hře. Jo, můžou tam být různá dilemata, které každá postava vidí jinak, nebo mají prostě jiný vztah mezi sebou. A na základě toho může vypravěč budovat nějakým způsobem lepší zápletku. Další věcí, která pomáhá budovat nějaké to smýšlení kolem postav a družiny jako takové, je reputace. Je to reputace vašich postav nebo reputace vaší družiny. Jo, jak vykonáváte různé činy, dobré nebo špatné, tak vám ta reputace roste. A pokaždé, když přijdete do nové lokace, do nějaké vesnice nebo podobně, a představíte se, kdo jste, nebo kdo je vaše družina, tak v tu chvíli se hází na reputaci. Nevím teďka, jestli to dělá vypravěč nebo hráč, to si teďka nejsem úplně jistý, ale je to o tom, že vás dotyční poznají. A pak už záleží, jestli máte reputaci dobrou nebo špatnou podle vašich činů a podle toho se vámi potom budou jednat. Samozřejmě čím větší máte reputaci, tím spíš vás poznají. Jo, a jsou tady nějaké věci, které tu reputaci zvyšují. Je to tady přímo vypsaný a pokaždé, když se nějaká takováhle věc stane, tak se vám ta reputace zvýší. Jo, je to zajímavý celkově pro ten příběh a i pro to budování toho vyhlasu postav. Jo, je to dobrá mechanika, jednoduchá, super. A poslední věc jsou zkušenosti. Jo? Na konci každého sezení dostávají postavy zkušenosti. Je to celkem jednoduchý, těch zkušeností není jakoby moc v té hře. Jo? Máte tu nějakých asi 10 bodů, který si odškrkáte, jestli se během sezení stali. Jo? Takže pokud se vlastně stalo třeba 5 bodů, tak si vyškrkáte těch 5, dostanete 5 bodů zkušeností. A za ty si potom nakupujete dovednosti a nebo právě ty zdatnosti, talenty, pardon. Jo, já vám to tady přečtu, co tam třeba je. Už jenom za účast na herním sezení je jeden bod zkušeností, což je taky dobrý. Jo, většinou, no, ne většinou, ale prostě někdy se stává, že někteří lidi na to dlabou a nejdou na hru. A takhle už jenom ti, co prostě jdou hrát, tak už mají bod zkušeností za to, že vůbec přišli. Takový ten za účast, to je dobrý a je to milý. Další věc, co tam je pokud postavy objevili něco nového na mapě nebo prozkoumali neprozkoumaný hex. Za to je taky bod zkušeností. Další, pokud objevili nějaký dobrodružné místo, to jsou takový ty, které jsou pak na samolepkách na mapách a můžete je tam přilepovat na mapu. Takže když objeví takovýhle místo postavy, tak je tam taky jeden bod zkušeností. Další, pokud porazili alespoň jednu nestvůru, což znamená za souboj, je taky jeden bod zkušeností. A pokud se našel poklad, když se najde poklad, je tam taky bod zkušeností. Pokud postava aktivuje svou píchu, anebo se projeví ve hře její temné tajemství, tak za to taky za každý je bod zkušeností. V neposlední řadě, pokud riskuje postava svůj život pro jinou postavu z družiny, tak je taky bod zkušeností. A pokud vykoná vaše postava nějaký mimořádný čin, tak prostě taky dostává bod zkušeností. No, takže vidíte, že
Není to tak, jak třeba v Dungeons and Dragons nebo i v Dračáku, že dostáváte prostě čísla po stovkách nebo po tisících podle nějaké nebezpečnosti potvory a podobně. Ne. Jo, je to tady souboj, jeden bod zkušeností, nazdar. Je to úplně jedno, jak je kdo silný v tom souboji. Prostě souboj, porazíte nestvůru, jeden bod zkušeností, nazdar. Takže víceméně, když se na to koukneme, tak mnohem, ale mnohem víc zkušeností dokážou ty postavy dostat jenom z toho, že roleplayujou, jo, což je parádní, protože vlastně odměňujete hráče zkušenostma za to, že hrajou svoje postavy, hrajou svou pýchu, temný tajemství, vztahy mezi družinama a podobně. Ne jenom za souboje, což je úplně paráda. Tohle ještě jako jsem snad v žádném systému neviděl a je to úplně pecka podle mě. Já doufám, že vám tady tohleto k té tvorbě postavy víceméně nějakým způsobem stačilo. Jo, kdyby ne, tak napište do komentářů, zeptejte se mě na něco. Já vám to tam napíšu, pokud tam něco nebylo jasný. Snažil jsem se to udělat, co nejrychleji to šlo, ale abych k tomu taky vám něco řekl. Pokud se vám to líbilo, tak to lajkujte, komentujte, sdílejte, je to jedno. Ode mě je to všechno a u dalšího dílu nazdar!